Strana 41, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte úlohy, obměnou zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak o čem pak to tady dneska je? Úrodu na zahrádce ničili housenky. Původní počet 44 housenek posílilo 9 nových jedinců a všechny housenky pak zahájili útok na 6 překvapených květáků. Bojový úkol na každý květák zautočí stejný co největší počet housenek. Zbylé housenky se vrhnou na kapustu. Tak z toho musím udělat nejdříve zápis, než se pustím do těch otázek. Takže jak to na té zahrádce vypadalo? No, ničili housenky. Kolik? Původní počet 44, takže housenek. Housenek. 44 ale posílilo, to znamená, že přibylo. Takže další přibyly, při, přibylo 9. no a teďka všechny housenky útočily na co? Překvapený květáky, takže květáku devět, květáky, ne devět, šest, přehlédl jsem se, Šest, tady to je. No a potom zbytek kapusta. Na kapustu zbytek. Na, jo, je to tak, jo. Na, na tu zbytek. Tak, teď jsem si vypsal to nejdůležitější z té slovní úlohy. Vezmu si pravítko a podtrhnu. Tak, adu na slovní úlohu A nebo na úkol A. Jaký byl počet útočících housenech? Takže původní počet 44, přibylo 9, rovná se 53. Takže já tady můžu takhle ty housenky sevřít a napsat, že všech, bylo, všech útočících housenek bylo 53. Podíváme se na Řešení, počet účtů. Ano, máme to správně. Jdeme pokračovat dál. B. Kolik housenek se usadilo na jednou květáku? Aha. Takže 53 housenek mhm. se rozdělilo stejným co největším počtem na květáky, čili děleno 6. Tak, nejbližší nižší násobek čísla 6 je 48. Děleno 6, to je 8. A ještě do 53, zbytek 5. Takže, kolik housenek se usadilo na jednom? květáků, to je tohleto číslo. Na jednom květáku se usadilo osm housenek, podíváme se. Jo, ano. No a teďka to C. Kolik housenek se pustilo do kapusty a o tom vím, že to byly ty zbylé. Takže vlastně stejný příklad mě i odpoví na tu poslední otázku, že těch pět, to tady je, Zbylé housenky se vrhnou na kapustu a to je těchlech těch pět, takže pět housenek se vrhne na kapustu. Podíváme se. Ano, do kapusty se pustilo pět housenek. Malinko jinak zapsáno. Bezva, takže tohle máme vypočítané a obměňte zadání. No, v čem to můžete obměnit? V počtu těch housenek třeba, které posílilo, těch 44 původních, no a můžete to vypočítat, jak to bude vypadat s jiným počtem útočících housenek na květák a na kapustu.